Nacházíme se na obvodním ředitelství Praha 10. Dnešní noční směnou vás bude provázet Jasmín 40. A už máme za sebou první oznámení na linku 156, kdy tady nedaleko v parku byl nalezen malý jezevčík, kterýho jsme vzali na základnu. Podle čipu zjistili majitelku a před chvílí došlo ke šťastnému předání. A my se jdem teďka dál věnovat naší činnosti do terénu. Jdeme na oznámení linky 156, ulice Gutova, kde se nachází sportovní areál, je tam umělé kluziště. Dle oznamovatele z toho kluziště vycházejí velké hluky, ale vzhledem k tomu, že je teprve půl devátý, tak to jdeme prověřit, protože porušení nočního klidu se jednat nemůže, tak uvidíme na místě, co bude. Dobrý večer, můžete to na chviličku. Tak prosím tě, jsme tady v tom areálu Gutovka u toho kluziště a prostě jsou tady maníci, kluci, kteří prostě hrajou hokejbal, no. Takže ty zvuky jsou od toho puku, jak se odráží od manťák, vzhledem tomu, kolik je, tak se vlastně o nic nejedná, byli poučeni a s tím, že do 10 tady určitě zmizej. Příjem. Nacházíme se v ulici Kodaňská před číslem, kdy jsme dostali oznámení na linku 156, že tady stojí neoprávněné vozidlo na vyhrazeném stání pro invalidu. Lustrací přes operační středisko jsme zjistili, že to vyhrazené stání pro tu danou registrační značku patří vozidlu, který už je zániku. To znamená, že ten majitel značku nevyužívá. Nicméně zjistili jsme teda jméno toho majitele, na něj jsme se snažili dozvonit, ale byli jsme odmítnutí s tím, že už je pozdě, že už je noc a že s náma nikdo teďka už mluvit nebude. To znamená, že na místě maximálně zítra předáme teda denní službě nebo místně příslušnému okreskáři, který sem zítra zajede teda s pánem, to zkusí nějakým způsobem vyřešit. My na místě víc nezmůžeme, takže pokračujeme posledně dál. Že při běžné hlídkové činnosti jsme si všimli v ulici Moskevská, kde máme asi 200-metrový úsek, kde je zákaz vjezdu všech motorových vozidel. Já tam projel jedno osobní vozidlo, tak jsme se za ní vydali, vozidlo řádným způsobem zastavili a kolega právě teďka bude paní řidičku řešit příkazem na místě. No úplně upřímně, tak vlastně chtěla jsem se zkrátit cestu domů, přičemž jsem se nevšimla dopravní značky, dopravního značení a klasicky tam tudy jezdím tramvají, takže jsem si říkala, a tudy by to bylo nejkratší možná varianta, a proto jsem projela a opravdu jsem se nevšimla značky, byla to každopádně moje chyba. Stali jsme linku 156, jedeme do ulice Černokostelecká, číslo popisní 60, údajně by se tam měl nacházet nějaký opilec, který běhá do vozovky nebo se tam povaluje, tak uvidíme, jak to tam bude vypadat. Jasmína 30, příjem. Tak prosím tě, tady na té Černokostelecký, jak jsme tady prověřili, propátrali okolí a nikoho jsme nenašli, takže bez závad, negativní příjem.
Já rozumím, jediný, co ten uznamal toho dával, že to mám, že to mělo sedět jako na obrubníku a kázalo se do vozovky, takže třeba se prokuralo. Pravděpodobně, ona ta 60 je před tramvajovou zastávkou, takže, jak říkám, tady nikdo. Dostali jsme další telefonické oznámení na linku 156. Jedná se o nějaké pálení ohně, vodím, vokouř, osmrad. Problém bude, budu se nejdřív najít správně tu lokalitu, tak uvidíme, jak to dopadne. Prosím tě, prověřili jsme tu udanou lokalitu, ale negativní, jo. Žádnej oheň, rozdělávání. Otevřené jsme nenašli, ale hlavně jsme ani nic necítili, jo. Že nějaký známky po ohni, takže negativní příjem. Jo, prosím tě, my jsme byli vyloženě, nebo přímo i nahoře na svahu vedle těch kolejí, že jsme tu budovu měli naproti. Pak jsme přijeli i k ní, jako, že jo, tam pod tím bodalcem. Ale prostě jako ani nebylo nic cítit, jo, jestli ona dávala, že je to tady celý zamořený, tak nic takovýho, no. Asi tak. Ano, rozumím, dík. 30 napřímo. To tady u krati, jak je Honda, filmovala na paní, tam mají kamerový systém. No. A že na těch kamerách tam vidí někde za tím areálem, jak je ta jáva vedle, no. Je tam něco, že to hoří, že tam jsou nějaký plamery. Jo. Tam nevíš, tady jde to pálí, že to tam umí, ale to mít vidět. Takže vedle Hondy, tady areál jávy, jak to mělo být. Já rozumím, prověříme. Ale jaký člověk? Je. Tak prosím tě, dostali jsme se až k sousedícímu pozemku, co sousedíš s tou Hondou a tady je to prostě negativní. Ten pán, co nás tady pouštěl, tak tady byl dneska celý den až doteď a taky nic necítil, jo, žádný ohní nic neví. Takže jak jsme mohli vidět, poslední tři naše oznámení, které jsme dostali, se neprokázaly, to byly takzvaně negativní. Což není nic neobvyklého, protože oznamovatelé kolikrát, když volají, že příklad vidí něco z projíždějící tramvaje, zavolají, ale mezi tím ten dotyčnej, třeba na kterýho volají, už se zvedne a odejde. Nicméně se nemění na tom, že každý takovýhle oznámení se prostě prověřit musí. Jinak, co se týče dnešní noční směny, tak zatím je to celkem klidný, po klidu. Řekl bych, že i obzvlášť klidná oproti jiným. Ale vzhledem k tomu, že už máme po 10. hodině, tak uvidíme, co nás bude čekat dál. Že provádíme kontroly na zamrzlých vodních plochách, kde probíhá sportovní činnost jako bruslení, různé aktivity, takže tam ty místa pravidelně kontrolujeme.